Může Česká národní banka zkrachovat? Když má někdo extrémně velké dluhy, logicky zkrachuje. Česká národní banka měla v roce 2021 ztrátu přes 37 miliard korun. V roce 2022 byla její ztráta 412 miliard korun. Pro představu to šílené číslo vypadá takhle. Pro představu byste si za dluh České národní banky mohli koupit 1 113 514 fábí. Ale buďme v klidu. Národní banka v podstatě zkrachovat nemůže. Navíc z dlouhodobého horizontu bývá spíše zisková, proto můžeme klidně spát a držet naší nejdůležitější bance palce, aby nám tu vysokou inflaci brzy srazila a my mohli nakupovat levněji.